Ahoj, děti! Probíráme stranu 9, nadepsanou A9 a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte si zadání, spočítej a napiš. Tak, prohlížím si toto cvičení, ale takovýhle zápis příkladu jsme ještě neměli. O co tady vlastně jde? 5 a nějaké číslo a tady je svorka do 10. Jo, to znamená, a kolik chybí do 10. Čili je to úplně to samé, jako když jsme počítali 5 a kolik chybí do 10. Jenom ta desítka je napsaná dole a není napsaná tady. A nebo, nebo to může být 10 rozložíme na 5 a nějaké číslo. Rozumíte tomu? Podíváme se na dopočítadlo, jak jsme to dělali. 5 a co chybí do 10, to nám ukáže Matýsek. No a to, co tam chybí, to zaplníme takhle páskem, který tam přesně musí zapadnout. Tak a v našem případě je to pětka. Takže 5 pět a 5, 5 plus 5 rovná se 10. Rov rozumíte? Já si myslím, že se do toho můžete pustit. Přerušte video, vypočítejte a potom si ukážeme správné řešení. Výborně, hotovo? Tak, jako kdyby tady byla napsaná ta desítka dvě, a kolik chybí do deseti a. Osm chybí do deseti. Osm a kolik chybí do deseti a. Výborně, dvě, počkám. Tři, a kolik chybí do deseti? Kolik? Sedm, dobře jste mě napověděli. Sedm, a kolik chybí do deseti? A tři. Podíváme se, svítí to zeleně. Docela by mě zajímalo, proč se tady učíme takhle malinko odlišný zápis. Třeba se to dozvím ve třetím cvičení.